o tom, jak cestují kouzelníci, jsem kdysi zpracoval samostatné video. V něm jde ale spíše o výčet možností, které mohou obyvatelé světa čar a kouzel využít k navštěvování příbuzných nebo k cestě do zahraničí. Část kouzelníků využívá košťata, o kterých jsme tu měli také samostatné video. Jiní létají na kouzelných tvorech, nejčastěji ale využívají přemísťování. Tato schopnost zmizet z jednoho místa a objevit se na úplně jiném, desítky i stovky mil daleko, je však poměrně složitá a ne každý je jí schopný dokonale ovládnout. A právě pro ty, co tuto schopnost nemohou využít, existují také přenášedla, kterým bude věnována dnešní Potrova hodinka. Ještě než se pustíme do hlavního tématu, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně a trvale podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, kteří od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád za odběr a také like u tohoto videa. To, co jsem o cestování kouzelníků zatím nezmínil, je, že většinou se obyvatelstvo světa čar a kouzel uchyluje k cestování v noci. Právě v tu dobu je menší šance, že budou zahlédnuti při letu na koštěti nebo na hypogryfovi či testrálovi. Pochopitelně využívají zastírací kouzla, ta však nemusí fungovat dokonale a tak se odhalení za denního světla stává pravděpodobnějším než pod rouškou noci. Samozřejmě se dá cestovat i pomocí krbů a letaxu, co když ale na daném místě žádný vhodný rošt není. Všechny tyto starosti tak pochopitelně odpadají v případě přemisťování, při kterém pouze vydáte zvuk jakéhosi prásknutí, který ale může být snadno zaměněn za něco běžného a modly tak nějak zvlášť nepřekvapí. A i když se přemístíte do davu lidí, není tak velká šance, že by si toho někdo vyloženě všimnul. Jak už jsme si ale řekli, ne všichni kouzelníci jsou natolik nadaní, aby přemístěvání sami zvládli, obzvlášť když jde o velké vzdálenosti. To samé navíc platí pro děti, které se před 17. narozeninami de facto ani přemístěvat nesmějí, jelikož právě až v tomto věku mohou zkoušku z přemístěvání složit a udělat si takový kouzelnický řidičák. Takže pokud je potřeba přemístit celou rodinu desítky nebo stovky kilometrů daleko, je vhodné k tomu využít právě přenášedlo. Co to ale vlastně vůbec je? Jako přenášedlo může být použit vlastně jakýkoliv předmět, jen jeho potřeba očarovat. Obvykle se ale volí takové, aby náhodné kolemjdoucí náhodou nezlákali k jejich sebrání. Roztrhaná bota, stará plechovka nebo omlácená čajová konvice. Takové předměty zvednou snad jen ochránci přírody, byšný mudla je prostě nechá ležet na zemi. A o to právě jde. Přenášedlo totiž přenese každého, kdo se ho uchopí, na předem určené místo. Přenášedlo navíc jde i takzvaně načasovat, aby k přenesení došlo až v přesný čas. Není to ale tak obvyklé a tato metoda se využívá především při velkých akcích, když je třeba, aby na místo lidé dorazili postupně a v konkrétní dobu. Právě takto bylo zaručeno cestování na mistrovství světa ve Fanverpálu, jak jsme mohli vidět ve čtvrtém díle příběhu. Nehody s přenášedly se ale pochopitelně stávají. V roce 2003 byli omylem přeneseni dva mudlovští pejskaři přímo na koncert zpívající čarodějky Celestiny Warbeckové. Jejich psi totiž objevili na louce starou tenisku a jejich majitelé se jí společně dotknuli. Tím také velmi narušili plány skupině kouzelníků, která měla tohoto dopravního prostředku využít k cestě na koncert. Všichni tak po dané louce běhali a hledali přenášedlo, přičemž ze země vzali všechno možné, včetně nedopalků cigaret nebo psích sucharů, které tam zanechali zmínění mudlové. Co se týče samotného cestování přenášedlem, není to zrovna nejpříjemnější způsob, kterým se na cestu vypravit. Harry to při své první zkušenosti popisoval tak, jako by mu někdo těsně za pupíkem zarazil hák a někdo další s ním nesmírnou silou trhnul. Přitom jeho prst, který se v tomto případě dotýkal holínky, k ní byl jako přibitý. Letěl vzduchem, najednou pak dopadl na nohy a ponarážel do všech ostatních, co s ním letěli. Je tak logické, že taková cesta může způsobit nevolnost, závratě a někdy i horší fyzický stav. Ministerstvo, ale kouzelníci od svatého Munga, tak výrazně nedoporučují, aby tímto způsobem cestovali starší kouzelníci a čarodějky, případně těhotné ženy a opravdu malé děti. Závěrem videa už by bylo dobré jen doplnit informaci, že přenášedla by měla být pod kontrolou ministerstva a jejich nelegální vytvoření nebo použití se trestá pokutami, případně i vězením. Samozřejmě ale poměrně obtížné kontrolovat jejich používání. Jak jsme si řekli, jejich vytvoření není nějak zvlášť složité a navíc přenášedlem může být v podstatě cokoliv. Jako příklad můžeme uvést moment, kdy Albus Brumbál po útoku Nagini na Artura Weasleyho chtěl dostat Harryho a jeho přátelé ze školy do domu číslo 12 na Grimoldově náměstí.
Vyhrabal tak ve svém stole starou konvici, namířil na ní hůlkou a použil zaklínadlo Portus. Konvice se rozzářila modrým světlem, na chvíli roztřásla a pak už byla zase nehybná. Tedy až do momentu, kdy se jí všichni dotkli a Harry opět pocítil ten pocit háku v pupíku na Brumbála, který už byl v tu dobu pod drobnohledem ministerstva a Dolores, to ale zřejmě nemělo žádný větší dopad. Stejně se ho chtěli zbavit a tohle pro ně byla jen kapička v moři. Nelegální přenášedlo použil třeba i Mlok Scamander, když měl zakázáno vycestovat z Británie. On si ovšem přenášedlo nevyrobil sám, ale zaplatil 50 galeonů za to, aby ho přenesl do Francie. Byť to na hranice je jen několik desítek kilometrů přes Lamanšský průliv. Já doufám, že se vám dnešní video, v kterém jsme se bavili o přenášedlech, líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když dáte tomuto videu like a případně i odběr tomuto kanálu, jak už jsem říkal v úvodu. Pokud vás napadá nějaké téma na video, které byste na kanále chtěli v budoucnu vidět, moc by mě potěšilo, kdybyste to také napsali do komentářů a já třeba něco z toho v budoucnu zrealizuji. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně zase uvidíme u Potterovy hodinky, Magické sedmičky a nebo vlastně u jakéhokoliv jiného videa, které na tomhletom kanále vyjde.